Budeme naslouchat dnešnímu biblickému čtení z proroka Amose ze 7. kapitoly verše 7. až 17. Toto mi ukázal. Hle, panovník stojí na hradbách s olovnicí v ruce. I řekl mi Hospodin, Amosi, co vidíš? Odpověděl jsem, olovnici. A panovník řekl, hle, spustím olovnici doprostřed Izraele, svého lidu, už mu nebudu dál promíjet. Posvátná návrší Izákova budou zpustošena, Izraelovi svatyně budou obráceny trosky. Proti domu Jarobeámovu se postavím s mečem. Bételský kněz Amasiáš poslal izraelskému králi Jarobeámovi zprávu. Spikl se proti tobě Amos přímo v izraelském domě. Není možné, aby země snášela všechna jeho slova. Amos totiž říká, Jarobeám zemře mečem a Izrael bude zcela jistě přesídlen ze své země. Pak řekl Amasiáš Amosovi, seber se, vydoucí, a prchej do judské země. Tam chleba jes a tam si prorokuj. A nikdy už neprorokuj v Bételu, neboť je to svatyně králova, královský dům. Amos Amasiášovi odpověděl, nebyl jsem prorok ani prorocký žák, zabýval jsem se dobytkem a sykomorami. Hospodin mě vzal od ovcí. Hospodin mi rozkázal, jdi a prorokuj Izraeli mému lidu. Slyš tedy slovo Hospodinovo. Ty říkáš, neprorokuj proti Izraeli, nevynášej věštbu proti Izákovu domu. Proto Hospodin praví toto. Tvoje žena bude v městě prorokovat smilství, tvoji synové a dcery padnou mečem. Tvá půda bude rozměřena provazcem a ty zemřeš v zemi nečisté. Izrael bude zcela jistě přesídlen ze své země. Slyšeli jsme slovo Boží. Někdy se objeví v těch našich textech, perikopách, které můžeme používat jako základ pro bohoslužby, takovýto tvrdý text. A tak potom chudák kazatel si s tím musí nějak poradit. Ten text vlastně pojednává o odpadnutí. Amaziáš je tam příkladem člověka, který se setká s Božím slovem, je konfrontován s prorokem a on toho proroka odmítne a to slovo Boží nechce pustit do svého života. Napadlo vás už někdy, jak je snadné odpadnout od Pána Boha? A teď nemyslím takový radikální rozchod s křesťanstvím, nějaký demonstrativní, kdy člověk řekne, že to celé je omyl a nesmysl a Bůh není a byla to jenom nějaká báchorka. Samozřejmě, i to se může stát, ale tam je zřejmé, že takový člověk se zřejmě s Kristem nikdy nesetkal. Že neprožil to nové narození, neprožil ten dotyk Boží milosti ve vlastním životě. Já myslím teď takové odpadnutí, kdy člověk vlastně odchází od Pána Boha pozvolna, pomalu, nenápadně. Možná, že ten Amaziáš je pro nás dobrým příkladem. Byl to betelský kněz, sloužil ve svatyni, kterou po rozpadu Šalamunova království založil král Jarobeám, ale první, čili teď ten Jarobeám, o kterém jsme mluvili, to už je Jarobeám druhý. Svatyně v Betel fungovala jako konkurenční svatyně jeruzalémskému chrámu a kněží z této svatyně nebyli levijovci, to znamená, že nebyli z kněžské vrstvy, ale pocházeli ze spodiny lidu. Píše písmo v první královské. Tohle vše Amaziáš neměl na svědomí, s tím neměl nic společného, protože on se stal knězem ve chvíli, kdy už to všechno bylo dávno zaběhnuté a jakž takž to fungovalo. I když to fungování bylo velmi křehké, protože
V Bételu byla královská svatyně, takže jakýsi centrální svatostánek toho království. A jelikož králové se na izraelském trůnu střídali poměrně často a ti noví většinou nastoupili na trůn tak, že zavraždili toho předchozího anebo udělali nějakou vzpouru proti němu, tak být v královské svatyni knězem nebylo tak úplně jednoduché. Protože když se kácí les, tak lítají třísky a když se svrhne král, tak se smetou většinou i všichni ti jeho dvořané. Navíc mezi Judskem a Izraelem neustále permanentně se vedla válka. Betel je na hranicích s Judskem, takže to taky nebylo tak úplně jednoduché. V době, kdy Amaziáš sloužil v betelské svatyni, tak byl na trůnu Jarobeam II. To byl velký válečník, aspoň podle toho, co čteme ve 14. kapitole druhé knihy královské. Bojoval jednak s Judskem, ale potom taky s Aramem, čili se Sýrií, a pro Izrael získal Damašek. Tak to byla velká výhra a velký zisk. Je zajímavé, že v té době, kdy prorokuje prorok Amos, tak v Izraeli fungoval ještě prorok Jonáš. Proroka Jonáše známe, z břicha velké ryby. Čili to je přesně ten Jonáš, který prorokoval proti Ninive, ale dopadlo to potom všecko jinak. Tenhle ten Jonáš, to je zajímavé, prorokoval vlastně pozitivně. Aspoň tedy podle té knihy královské, protože on ohlásil, že Izrael znovu získá území, které kdysi ztratil, a ono se to opravdu splnilo. Čili v té jeho době výboje severního Izraele byly úspěšné. Navíc se zdálo, že Pán Bůh tomu severnímu Izraeli opravdu žehná, protože jim se ekonomicky velmi dobře dařilo, a na obzoru nebyla žádná velmoc, která by je ohrožovala. Tedy zdánlivě. Ona už, to Ninive už se tedy jaksi dávalo dohromady, ale ještě to vypadalo dobře. A teď si představte, že do Izraele přijde z Judska, tedy od těch nepřátel, prorok Amos a začne s velikou kritikou poměrů v zemi. Vyhlašuje nad Izraelem soud, a říká, že ta země se propadla do poměrů, které jsou v naprostém rozporu s božími zákony. A teď, když čteme toho proroka celou tu knihu, tak vidíme, co on tam kritizuje. On kritizuje zotročování svobodných lidí, vykořisťování chudých, bezmocných, mravní spustlost, prostituci. Otec a syn chodí za stejnou nevěstkou. Kritizuje loupeže, opilství, nevázané náboženské slavnosti, které neměly už s vírou nic společného. A taky to, jak se strašně těší na to, až skončí sobota, aby mohli zase obchodovat a podvádět. Protože jejich hlavním zájmem byl zisk a prosperita a osobní pohodlí. A dnes bychom řekli konzum. Ta společnost byla úplně stejná, jako je ta dnešní. Jenom s tím rozdílem, že oni byli formálně náboženští. Takže bychom si to měli představit třeba tak, že bychom byli na Slovensku, kde všichni chodí do kostela. Nebo v Polsku, kde ještě ta církev má nějakou váhu, nějakou společenskou roli hraje. Ale ve skutečnosti ta společnost a ti jednotliví lidé vlastně v Pána Boha nevěří. Prorok je obvinuje. Z vašich synů jsem povolával proroky, z vašich jinochů nazíry, to byli ti, kteří byli zasvěceni službě Bohu a nesměli pít víno a nesměli si stříhat vlasy, třeba Samson byl nazír. A pokračuje ten prorok, není tomu tak, synové Izraele, je výrok Hospodinův. Avšak vy jste nazírům dávali pít víno a prorokům jste přikazovali, neprorokujte. Jak byste to nazvali? Kdy je evidentní, že tam Bůh nějak chce jednat s nimi,
A oni řeknou, ne, nechceme to. Je to takový náboženský cynismus, něco vlastně strašně hnusného. Prorok kritizuje náboženskou korupci. Už jsem říkal, ta svatyně v Betelu byla státní svatyně, byla prokletá už při jejím zřízení. Přišel z Judska prorok, který proklel. A její provoz byl přizpůsoben tomu, aby to lidem vyhovovalo, aby se jim to líbilo. Amos odhaluje, že to náboženství Izraelitům slouží jen k uspokojování jejich emocí. Poslouchejte, co říká. Spalujte si děkovnou oběť, kvašené chleby. Hlučně ohlašujte oběti dobrovolné. Vždyť to tak máte rádi, synové izraelští, je výrok panovníka Hospodina. Tak jednak oběti vždycky byly nekvašené chleby, to je podle zákona, tak oni mají kvašené chleby. Máte to rádi, vám se to líbí. To náboženství člověku, to vnější náboženství, s tou pompou a s těmi všemi obrázky a slavnostmi a práporky a hudbou a nějakými rouchy speciálními, já nevím čím vším, to všechno vlastně člověku dělá dobře. Tak to fungovalo tenkrát. Ta Amosova činnost musela hrozně štvát ty lidi, zvláště když začal útočit na bohaté a na ty politicky vlivné. A navíc on se opřel do královské politiky. Říká, učinili jste z práva jed, z ovoce spravedlnosti peliněk. Radujete se a nemáte z čeho a říkáte, což jsme vlastní silou nezískali pro sebe moc. Já však proti vám postavím pro národ, dome izraelský, je výrok Hospodina Boha zástupů, a ten vás bude utlačovat od cesty do Chamátu až po úval pustiny. Tady se dotkl citlivého místa, protože právě tohle bylo to území, které ten Jarobeam II. Při svém válečném tažení získal. On říkal, tak na tomhle novém území, které jste si tady vydobili, vás bude utlačovat ten nepřítel, kterého na vás pošlu. Takže to vítězství bylo jenom dočasné. Neradujte se. Ten váš blahobyt, to, jak si žijete v klidu, to je jenom dočasné. Jak mohl asi na tohleto kázání prorokovo nebo zvěstování, jak na to mohl reagovat ten Amaziáš? Kněz královské svatyně. No, zkuste si to představit. Co byste dělali vy? Zkuste si představit, že by nám sem teď do tohohle sboru přišel nějaký prorok, kazatel z jiné církve, třeba baptista nebo někdo takový. A teď by nás začal mustrovat. A začal by probírat pěkně ty naše životy a začal by říkat, co kdo děláme špatně, jak jsme zlí a pokrytečtí a polovičatí a vlažní a nedůslední, jak jsou nám cizí boží zákony a boží slovo, jak nás vlastně nezajímá, jak zanedbáváme modlitby a služba druhých, jak slouží třeba i k našemu nějakému sebeuplatnění. A byl by osobní, obracel by se pěkně na Evu a na Hanku a na Petra a na Grandise. No já nevím, komu z vás by to bylo milé. Mně teda asi moc ne. Amaziáš byl navíc ve velmi prekérní situaci, to si moc neumíme představit, protože Amos prorokoval proti králi. Všimli jste si, Jarobeám zemře mečem a Izrael bude zcela jistě přesídlen ze své země. To už dneska je situace, ve které my se nenacházíme, protože přeci jenom žijeme v demokratické společnosti, ale kdo si pamatujete ještě dobu komunismu, tak kdyby někdo veřejně začal kázat proti Husákovi a proti komunistické straně a vyhlašoval by nad nimi takhle soud, no ten by moc dlouho nekázal. Ve skutečnosti jsou asi tři možnosti, co může člověk dělat s takovýmhle poselstvím. Tak první věc je nedělat nic. Tvářit se jako, že to nezní. Nějak to ignorovat celé. Druhá věc, kterou můžeme udělat, když bychom slyšeli takovéhle kázání, tak nějak skandalizovat toho proroka.
obvinit ho z něčeho, vyhnat ho, znemožnit, anebo ho zlikvidovat, prostě ho umlčet. No a pak je tady třetí možnost, ta je taková nepravděpodobná, že bychom se chytli za nos, usebrali se před Pánem Bohem, bychom to poselství podrobili analýze a pokud bychom shledali, že na něm je něco pravda, tak bychom činili pokání a napravili se. To zní trošku jako pohádka, vidíte. Protože tohle asi není moc součástí té naší lidské výbavy. Přece my, když nám někdo řekne něco nepříjemného, tak se spíš bráníme, než abychom řekli, no vidíš, to máš pravdu, já jsem v tomhle teda úplně nemožný, musím s tím něco dělat. To neděláme, že jo? To nám není vlastní. Ty první dvě možnosti, tedy to ignorovat proroka anebo skandalizovat proroka, ty vlastně znamenají to, že člověk ten boží zásah odmítne. Že vlastně odmítne samotného Boha. A teď proč? Proč vlastně člověk nechce pustit Pána Boha do svého života? Tak těch odpovědí je asi řada, protože každý to má jinak, že jo? Tak buď to v něho nevěří, nebo je natolik sebestředný, že ty vlastní zájmy, prestiž nebo postavení jsou mu nade vše. Nebo je natolik zraněný, že se bojí další bolesti. Nebo nemá sílu na to, aby se sebou něco dělal. Ví, že ho to bude něco stát. Ví, že když si pustí Pána Boha příliš blízko k tělu, že se tam bude muset něco řešit. Zakusili jste už proces uzdravování, vnitřního uzdravování těch bolestí, mindráků, nemocí, toho, co všechno člověk v sobě má, těch zranění, která vznikla někdy v dětství šikanou nebo upřednostňováním druhého sourozence, nebo tím, že na vás rodiče neměli čas, nebo že byli na vás zlí, nebo byli k vám lhostejní, nebo že jste třeba zakusili něco zlého od svých spolužáků. Většinou se to založí někde v dětství. A potom se to rozvíjí v průběhu života, ta bolest tam zůstane, to ložisko té nemoci je tam vevnitř. A kdykoliv se toho něco dotkne, tak to bolí. A člověk dělá všecko proto, aby se toho nikdo nedotkl. A tak potom, když takový člověk třeba jde na psychoterapii, a psychoterapie má za úkol najít tyhle ty zdroje, ta ložiska té bolesti, a tomu člověku je třeba 45, tak se najednou odhalují věci z dětství. A začne se o tom mluvit, začne se to rozkrývat a začne se to pomaličku uzdravovat. A je to velký proces. Psychoterapie je vlastně takový pokus odborný, jak uzdravit bez Pána Boha. Psychoterapie může uzdravit vnitřní bolest a nemoc, ale jednu věc nemůže dát. Nemůže vám dát smysl života. Psychoterapie vám nemůže přinést skutečné odpuštění, protože to nám dává jedině Bůh. Psychoterapie vám nemůže dát naději ve smrti, a nemůže vás zbavit strachu, toho existenciálního strachu. Pojďme dál. Amaziáš odmítl tu prorokovu řeč, napsal udání králi a Amos se vyhnal. Tomu králi napsal, spikl se proti tobě Amos přímo v izraelském domě. Není možné, aby země snášela všechna jeho slova. A Amosovi řekl rovnou, seber se vidoucí a prchej do judské země.
tam chleba jes a tam si prorokuj a nikdy už neprorokuj v Betelu, neboť je to svatyně králova, královský dům. Vrať se ke svým baptistům a dej nám pokoj. To možná zní tak jako trošku komicky, ale ve skutečnosti zatím je to, nechci to slyšet, odejdi, přestaň. Ten Amaziáš možná cítil, že prorok má pravdu, ale byl příliš skorumpovaný, příliš byl v tom systému, byl zaměstnancem svatyně, byl královým dvořanem, chtěl být loajální, nechtěl nic měnit. I tak měl dost svých starostí. A teď si tady přijde někdo, kdo tady začne všechno narušovat. Kolik Amaziášů potkali dějiny? Možná, že kvůli takovému Amaziáši a Amaziášům byl ukřižován Ježíš. Všichni věděli, že je od Boha. Vždyť mu to Nikodem řekl. My víme, že si od Boha přišel mistr. No jo, ale pak se nechtěli pálit. Nechtěli na tom synedriu vystoupit a říct to natvrdo, že to přece nejde. Kolikrát my jsme mlčeli, když jsme měli mluvit, kolikrát jsme byli loajální vůči nějakému svému vedení, vrchnosti, nevím komu, když jsme měli být proti. Amaziáš je slaboch, který chce mít jenom klid. Je zajímavé, Amos mu nevytýká tu jeho slabost. Nejprve mu vysvětlí, proč vlastně otravuje ten Izrael i jeho samého těmi svými řečmi. Říká, já jsem nebyl prorok ani prorocký žák. Zabýval jsem se dobytkem a sykomorami. Hospodin mě vzal od ovcí. Hospodin mi rozkázal. Jdi a prorokuj Izraeli mému lidu. Tak promiň, Amaziáši, já proti tobě osobně nic nemám. Ani proti téhle zemi a žijte si tady, jak chcete. Mě povolal Hospodin, abych řekl to, co jsem říkal. A Hospodinu se nedá odporovat. Tak neřeš mě, ale řeš to, co ti vzkazuje ten Hospodin. Nebo si řeš svůj vztah s Hospodinem. Protože prorok, kazatel, farář, to není ten, z kterého to slovo jde. To je jenom mluvčí. Za tím slovem je ten, kdo ho posílá. Tady v tom textu je, ty říkáš, neprorokuj proti Izraeli, nevynášej věštbu proti Izákovu domu. No jo, já chápu, že tě to štve. Zlobíš se na mě, protože moje ústa vyslovila něco, co se tě dotklo. Ale řešením není to, že já zmlknu, že odejdu. Protože před tím Božím soudem prostě neutečeš. A teď tam říká tomu Amaziášovi přímo osobně. Proto Hospodin praví toto. Je to Boží výrok. Tvoje žena bude v městě provozovat smilství. Tvoji synové a dcery padnou mečem. Tvá půda bude rozměřena provazcem a ty zemřeš v zemi nečisté. Tak jako kdyby zatím bylo, promiň, já obvykle takhle adresně neprorokuju. Ale řekl jsi o to. Prostě kdo se Hospodinu nepoddá, dopadne špatně. A ještě něco. Izrael bude zcela jistě přesídlen ze své země. Ten příběh Amaziášův tady končí. A jediné, co víme, je historie 25 let po smrti krále Jarobeama II. Bylo Samaří dobyto Asyrskou říší a Izrael jako království zanikl. Obyvatelé byli rozptýleni do celé Asyrské říše. Jarobeam II. Sice zemřel přirozenou smrtí, ale jeho syna Zekariáše zabil Šalum, který nastoupil na trůn místo něj. Takže se vlastně splnilo to, co ten Amos prorokuje. Jak dopadl Amaziáš, jeho žena a jeho děti, dcery a synové, to nevíme, ale
klidně se mohlo naplnit to, co řekl, protože prostě 25 let není žádná doba. Amaziáš nám slouží jako příklad člověka, který, a já teď nevím, jestli je dobré to slovo odpadl, prostě který nechtěl být konfrontován s Božím slovem. A teď nemyslím Boží slovo jako biblický text. Rozumíte, s tím Božím zásahem, s Božím promluvením do svého života. On nezapřel Boha, ale odmítl jeho proroka. A tak si říkám, jestli i my někdy, když nás to slovo obvinuje nebo obtěžuje nebo příliš tne do živého, jestli i my vlastně nezaujmeme tuhle pozici, že to ignorujeme. Neznáte to, že vás to třeba někdy zasáhne i při bohoslužbách? Cítíte, že to je pro vás? No a pak si tady honem dáme kafe a bavíme se o něčem a už to je pryč. Prostě to Boží oslovení rychle zapomenout. Hlavně z něho nevyvozovat nějaké důsledky. A pak je samozřejmě ještě ten rozměr, že můžu taky odsoudit kazatele, ale to už celkem je jedno. Ale hlavně mě tam přijde jako nejhorší to, že dělám všechno proto, abych s tím nebyl konfrontován. Protože pak bych to musel řešit. Pak bych musel vyvodit nějaké důsledky z toho. Jenomže to slovo stejně platí. I když ho nečtu, neposlouchám, umlčím kazatele nebo proroka, ono stejně platí, protože to je Boží slovo, které je věčné. A navzdory tomu, že já ho nechci slyšet, tak ono se naplní. Protože Bůh neříká věci jenom tak, prostě když už něco řekne, tak to platí. Tak mám pro vás teď ještě dvě novozákonní odbočky. Jedna. Jestliže svévolně hřešíme i potom, když jsme už poznali pravdu, nemůžeme počítat s žádnou obětí za hříchy, ale jen s hrozným soudem a žárem ohně, který stráví Boží odpůrce. Už ten, kdo pohrdne zákonem Mojžíšovým, nedojde slitování a propadá smrti na základě svědectví dvou nebo tří svědků. Pomyslete. Oč hroznějšího trestu si zaslouží ten, kdo zneuctí Božího syna a za nic nemá krev smlouvy, již byl posvěcen. A tak se vysmívá duchu milosti. Vždyť víme, kdo řekl, já budu trestat, má je odplata. A jinde, pán bude soudit svůj lid. Je hrozné upadnout do ruky živého Boha. To je z listu Židům. To je hrozný text. A těsně před bohoslužbou mě napadlo, že bych tady měl říct ještě jeden příběh. Když ze stáda jedna ovečka zbloudí, ztratí se, odpadne, někde se zaplete v nějakém křoví, nebo ji odnese vlk, ale ještě ji úplně nezadáví. Víte, co dělá pastýř? Nechá těch 99 být a jde hledat tu jednu ztracenou. Protože ta ztracená, hloupá, která to pokazila, která se nechala ulovit, která se někde zapletla, je pro něj tou nejvzácnější, nejcennější. Kvůli téhle ovečce musel Ježíš zemřít. Protože on nezemřel za spravedlivé, on zemřel za hříšné, za ty zbloudilé. Jsme zbloudilí? Ježíš za nás zemřel a hledá nás a touží po nás.
Když jsem byl v Karlových Varech na festivalu, tak jsem tam byl na filmu, který se jmenuje Amazing Grace. Aretha Franklin tam zpívá své písně. V roce 1972 v Los Angeles. A když zpívá tu píseň Amazing Grace, tak při těch slovech já ztracený byl nalezen, slepému vrácen zrak. Tak ona sama plakala a v tom publiku plakali skoro všichni. Protože oni všichni věděli, že jsou ztracenými ovečkami. Ale ta vzácná milost, ta boží milost, způsobila, že byli nalezeni. A že se mohli vrátit do toho ovčína mezi těch dalších x oveček a že teď můžou chválit Pána Boha, protože už jim to nikdy nebude připomínat. Nebude mít ta ovečka nikdy nálepku. To je ta ztracená, blbá. Ne, ne. To je ta milovaná. Ta nejvíc milovaná. Bratře a sestro, jestli seš ztracená ovečka, odpadnutý křesťan, tak jsi nejvíc milovaný. Nejvíc milovaná. O tebe, Pánu Bohu, nejvíc jde. A touží potom, abys znovu mohl přijít k němu a radovat se u něj. Když jsem si připravoval to kázání, tak jsem si říkal, v tom našem pořádku bohoslužeb by po kázání mělo být apoštolské vyznání víry. A my to neděláme. Jednou do roka při nějaké slavné příležitosti Velikonoce, tak máme apoštolské vyznání. A já bych byl rád, abychom ho dnes řekli. A abychom ho řekli za sebe, každý za sebe. Protože je to vyznání odpověď na otázku, bratře, věříš? Tak můžeme odpovědět. Věřím v Boha, Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země. I v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponciem Pilátem, ukřižován, umřel a pohřben jest. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. A ještě bych vám chtěl říct jednu věc, která mi leží na srdci. 24. budeme promítat v Plzni film 120 BPM. Je to film o aktivistech, kteří ve Francii v 90. letech chtěli probudit veřejné mínění v souvislosti s šířící se nemocí AIDS. Ti lidé všichni měli AIDS a věděli, že zemřou. A věděli, že nemají čas. Protože smrt může přijít za měsíc, nebo za rok, nebo za dva, ale určitě přijde. Oni měli v sobě. A celý ten film je vlastně o čase. O tom, jak ten čas nemáme. A oni se snaží upozornit tu veřejnost, která si myslí, že má čas, že ho taky nemá. A to, co bylo na tom filmu nejvíc bolestivé, bylo, v jaké úzkosti ti lidé žili. V jakém strachu žili ze smrti, protože věděli, že ta smrt tam je. A
a zoufale dělali všechno, co si mysleli, že je dobré a prospěšné pro druhé lidi, snad aby se vykoupili a tolik toužili po lásce. A nikdo jim neřekl, že Bůh má pro ně náruč otevřenou. A že to je jedno, jestli jsou homosexuálové nakažení virem HIV, nebo narkomani, nebo prostitutky. Ale že ten čas, který mají, je čas, kdy můžou přijmout Boží lásku. Tak mě bolelo srdce, když jsem je viděl. Nemohl jsem spát, protože mi došlo, že v tomhle prostředí žijeme. Ale my víme, že strach nemusí být určujícím motivem lidského života. My víme, že Ježíš přišel proto, aby nás vysvobodil ze strachu. Tak to pro mě je takové hluboké, protože bych si moc přál, abychom byli schopni to říkat lidem kolem sebe. Tak máme před sebou velké úkoly. Dávat sami sebe za druhé, to vůbec není legrace. Ale je to veliké poslání, které nám Pán Bůh dal, a které ten náš život dostává do jiné dimenze. A to si myslím, že je vlastně veliká výsada. Podívejme se na sebe, co jsme tady vlastně zač. Přesto si právě nás Pán Bůh povolal. To neměl nikoho lepšího? Neznáte nějaký lepší lidi? Schopnější, inteligentnější, vzdělanější, žijící řádnější život? Nepodléhající tak svým emocím a slabostem a blbostem? Já bych znal lepší. Jak to, že si vybral nás? A nejsme v pozici nějaké umírající církve. Vůbec. Jsme v pozici přesně té církve, jak má církev vypadat. Která není moc nafoukaná, moc si o sobě nemyslí. Ale ví, že jenom s Pánem Bohem to stojí za to. Akorát, že nepodleháme píše, protože jsme zjistili, že teda jako to asi nemáme na co být pyšný. Ale na druhou stranu zase víme, co jsme dostali a co máme. A co můžeme dávat dál. Tak to je hezké. Prosím, povstaňte a poslechněte slovo na cestu, které je ze závěru knihy Amos. Úděl Izraele svého lidu změním. Oni znovu vybudují zpustošená města a osídlí je. Vysadí vinice a budou z nich pít víno. Založí zahrady a budou z nich jíst ovoce. Zasadím je do jejich půdy a již nikdy nebudou vykořeněni ze své země, kterou jsem jim dal, pravý Hospodin, tvůj Bůh. Jděte v pokoji. Milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého, buď s vámi se všemi. Amen.